Běžte se podívat v létě pod Žižkovskou věž. Hraje se tady docela dobrý divadlo. Teda, jako, oni mají důvod být ve prese, samozřejmě. Ale proč to musí být jako na pohřbu, že? On to je pohřeb, já vím, že to je pohřeb. Já vážně nevím, co bych měl. Nezašla byste se mnou někdy na večeři? Právě jsem pohřbila manžela. No, tak jsem si říkal, že byste právě mohla mít čas. Může tohle dělat? Že bych se usnula? Možná, že jí neřekli, že pod ní není síl. Neměl mu to někdo říct? Paní! Je to úplně jedno. Ona ví, že je dobrá.